Návštěva eurokomisařky. Větrné elektrárny rostou u Částkova. Kamerový systém bude posílen. Vzniká nová ubytovna na Baníku. V pátek 24. dubna zavítala do Chebu na krátkou návštěvu eurokomisařka Danuta Hübner spolu s hejtmanem Karlovarského kraje Josefem Novotným a předsedou regionální rady Severozápadu Jiřím Šulcem a doprovodem. Na Chebském náměstí přivítala místní delegace a společně zamířili na jednání do muzea. Zde představil starosta města Jan Svoboda přítomným projekt pěší zóny. Přestože návštěva měla mít jen formální obsah, současná složitá ekonomická situace a její důsledky se staly jedním z témat rozhovorů. Zajímalo nás, zda je nutná těsnější spolupráce mezi regiony pro překonání krize. It is true that we need in Europe and especially now more cooperation between the Ano, skutečně tomu tak je, ta potřeba je v Evropě mnohem větší. Součástí regionální politiky jsou speciální programy zaměřené na regiony. Ty jsou buď v rámci jednoho státu, anebo přeshraniční. Máme dva programy pro region Severozápad, jeden je Bavorsko a druhý pro Sasko. Program for the cooperation with Saxony. Po jednání se eurokomisařka podepsala do pamětní knihy města Chebu. Ve zbylém čase intenzivního programu si ještě za doprovodu hostitelů prohlédla historické náměstí a pěší zónu. Dvě nové větrné elektrárny rostou v těchto dnech u obce Horní Částkov na Sokolovsku. Každá o instalovaném výkonu 2 MW, výška tubusu je 105 metrů a průměr rotoru je 90 metrů. Každé z výkonných těles je schopno dodat za rok při zhruba 30% účinnosti více než 500 MW elektrické energie. Jejich výkon by pokryl spotřebu asi 1500 domácností. Pětidílný tubus váží 232 tuny a gondola, kde se ukrývá rotor, dalších 70 tun. Díky použité vyspělé technologii OptiTip se začínají listy otáčet již při rychlosti větru pod 4 metry za sekundu. Při silném větru je naopak zabezpečeno vypnutí systému. Hranice pro tuto elektrárnu je 25 metrů. Čili při rychlosti 25 až 26 metrů se ta elektrárna automaticky zastaví, listy se pojedou do praporu a nedojde k výrobě. Čili je to takový trošku paradox, že se mnoho lidí domnívá, že čím větší vítr, že bude jako lepší výroba. V podstatě tady pro nás je nejdůležitější, aby byla ta rychlost toho větru kolem těch 10 metrů, kdy už ta elektrárna jede na jmenovitý výkon, to znamená na ty 2 MW. Na větrné elektrárny není možné získat ekologické dotace. Vše je nutné vybudovat na náklady investora. Návratnost se pohybuje mezi 9 až 12 lety. Jedinou dotací je zvýhodnění při výkupu elektřiny. Průměrná investice je řádově kolem 80 milionů korun na jednu větrnou elektrárnu. Na stavbě elektráren se podílí většinou české firmy. Tubus je vyroben kompletně v Čechách. Hřídel dodala plzeňská Škodovka, rámy pro elektrárnu jsou z Kutné Hory. Na podzim doplní větrný park v Částkově další dva větrníky. Fungující kamerový systém v Chebu bude v nejbližších dnech rozšířen. Podle vedení města je to z preventivních důvodů, kdy se systém osvědčil jako účinný nástroj k potírání kriminality. Na tiskové konferenci vystoupil také zástupce velitele městské policie a popsal několik případů z nedávné doby. Při nich byl díky kamerám dopaden celostátně hledaný postrach čerpacích stanic, když se pokusil natankovat a ujet na jedné chebské benzínce. Nová kamera bude umístěna na věžovém domě v obětí nacismu 1. Měla by dokrýt prostor před nádražím. Odborníci již nainstalovali další zařízení v ulici Svatopluka Čecha. To je místo, kde už jednou kamera byla, ale protože došlo k poškození této kamery, tak se dává nová. Dalšímu rozšiřování systému bude zřejmě docházet podle potřeb města. My máme samozřejmě zmapovány problematická místa, třeba krajinná výstava, tam by měla ty kamery chránit hlavně především majetek, vybudované věci a z jakých peněz. No, snažíme se vždycky, aby to byly dotační peníze z ministerstva vnitra, ale pokud bychom na to měli sami, bylo by to nutné a bylo by to hlavně pro město výhodné, no tak to budeme financovat i z vlastních zdrojů. S dvěma novými kamerami se zvýší počet střežených míst na 10. Podrobnosti naleznete na stránkách městské policie www.mpcheb.cz.
Stará ubytovna z Unimobuněk, která dosloužila na Sokolovském baníku, je již minulostí. Na jejím místě vyrůstá nová, moderní turistická ubytovna. Bude mít větší kapacitu, najednou pojme až 58 sportovců. Tady bude vlastně jednopatrová budova, předtím byla jenom přízemní. V tom přízemí bude to sice v té turistické kategorii, ale budou tam jedno- a dvoulůžkový pokoje, které budou mít sociální zařízení všechno v místě, to znamená na pokoji. A nahoře v patře budou 3- až 4-lůžkové pokoje, kde budou sociálky opět na chodbách, tak jako je to na té druhé bytovně. Stavba za 19 milionů korun je hrazena z městského rozpočtu. Započitatelné náklady jsou necelých 16 milionů a z toho získala správa dotaci 40%. Dotace z ROPu je ve výši 4 miliony a 1 milionem přispěl stát. Hlavním cílem je v podstatě sem dostat soustředění sportovců, protože ten areál je vybavený, jsou tady sportoviště v podstatě téměř pro všechny sporty, takže bychom chtěli sem dostat z takový ty mládežníky na soustředění, jak hokejový, fotbalový, atleti se můžou jezdit, tenisti se můžou jezdit. Pro všechny máme nějakým způsobem i to sportovní vyžití přímo v areálu. Stavba by měla být dokončena do 30. října letošního roku. Chebské muzeum připravilo novou stálou expozici nejstarších dějin města a okolí od 7. století do začátku 15. století. Autorem je doktor Pavel Šebesta. Výstava byla realizována za finanční pomoci Česko-německého fondu budoucnosti. V prostorově sice malé, ale za to informacemi a ukázkami nabité části muzea mohou návštěvníci zhlédnout nejstarší doklady osídlení oblasti. Jsou jimi vykopávky ze 7. století, například dvojkónický hrnec z Cetnova, dále různé nádoby, ale i náhrobní kámen z 10. století. Z pozdější doby jsou k vidění různé šperky a hrací kámen z mastku. Na stěně visí kopie historické mapy Chebska s původně slovanskými názvy. Fotokopie listiny Jindřicha IV. Z 13. února 1061 je prvním dokladem města Chebu a nese název De Egire. Blížící se výročí 950 let města je spjato právě s tímto dokumentem. V další části expozice je nastíněn vývoj Chebského hradu od původního slovanského hradiště přes křesťanský kostel a předštauvský kamenný hrad až po zánik po roce 1740. Podrobněji je popsána hradní kaple. Hradu je také věnována část s vyjmenováním 16 císařů a králů, kteří v něm pobývali, ukázky nálezů z okolí, model černé věže nebo kamenný dýmník z černé kuchyně z přelomu 12. a 13. století. Expozici vévodí rozměrné plátno s výjevem založení hradu císařem Bedřichem Rudobradým. Na olejomalbě je dobře vidět také plán s půdorysem hradu a v pozadí jeho výstavba. Návštěvníci si mohou prostudovat ukázky z dlouholetého archeologického průzkumu hradu nebo si osahat kopii mramorového sloupku. V další části výstavy jsou privilegia Karla IV., například kražby vlastních haléřů, historie 3 chebských kostelů a synagogy. Na panelech jsou popsány stručné dějiny chebského státu ve 14. století. Zajímavostí je kamenná pamětní deska z doby vlády 4 purkmistrů z roku 1684. V další vitrině jsou zbraně z chebské zbrojnice, palcát a drátěná košile, vespod keramika z 13. a 14. století. Na trojici společně instalovaných panelů pak najdeme problematiku zásobování vodou, život města a městské správy i zaniklý Václavův hrad, který stál naproti přes řeku. Dále potom Cheb za vlády Přemysla Otakara II., včetně devastujícího požáru z roku 1270, popis františkánského kostela a sídelní vývoj města ve 13. a 14. století.